Tento dokument zobrazuje násilné činy, které mohou v některých divácích vyvolat pocity stresu. Dnešní příběh vypráví o obyčejném letu, který se rychle změnil na cestu do pekel. Bože, unáší nás. Jestli vytáhne tu pojistku, je po nás. Únoscům se podařilo zajmout mezinárodní popovou hvězdu. Táta opravdu věřil, že ho zastřelí. A dokázali zmást supervelmoc. Mysleli jsme, že ty cestující už nikdy nikdo nenajde a že se tato krize povleče do nekonečna. Ale uvidíme i nečekané hrdinství a smělé plány. Musel jsem zajistit, že nebudeme moct znovu vzlétnout. A také mezinárodní špionáž a tajné vládní dohody. Srdce jsem měl až v krku. Řekli jsme, tenhle rozhovor nikdy neproběhl. Tohle je neuvěřitelný příběh letu TVA 847. Krvavé únosy. Hrůza v oblacích. V raných 80. letech Libanonem zmítala krvavá občanská válka. Jejímž hlavním dějištěm bylo hlavní město Bejrút. Nebojovali mezi sebou jen křesťané s muslimy, znesvářené byly i jednotlivé odnože, takže křesťani se vraždili navzájem, šíjitové bojovali proti sunitům, byla to hotová noční můra. V roce 1982 se do libanonského konfliktu zapojil Izrael. Ale invaze izraelských sil zapříčinila vznik muslimské teroristické skupiny, která brzo zatáhla dopady války daleko za libanonské hranice. 14. června 1985 se na athénském letišti v Řecku chystal let TVA 847 na krátký let do Říma. Let byl plně obsazen. V první třídě dokonce letěl slavný řecký zpěvák Demis Roussos. Tehdy táta opravdu hodně cestoval. Zrovna letěl do Říma kvůli televiznímu vystoupení. Byl obrovská hvězda s fanoušky po celém světě. Letuška Elizabeth Hoovesová zrovna pomáhala s přípravami na start. Při průchodu kabinou ji zaujali dva pasažéři. Jen mě zarazilo, jak byli mladí. Přitom vypadali jako biznesmeni v nových oblecích a s naleštěným kufříkem. Přišlo mi divné, jak jeden z nich ten svůj kufřík křečovitě svíral. Něco mi na nich nesedělo. Ale pak jsem se vrátila ke svým povinnostem a úplně jsem to vypustila. V 10 hodin se let 847 vznesl do oblak. Běžný let se však brzy změní na cestu do pekel. Izraelská invaze do Libanonu vedla ke vzestupu hnutí odporu, zvanému Hizbalah. Hizbalah byl hodně radikální. Nevedli ho konvenční politici, ale zapálení kněží. Ti byli mnohem děsivější a zlověstnější. Měli přichystané metody, na které jsme dosud nebyli zvyklí. V očích Hizbaláhu byli ve válce proti Izraeli pasažéři letu 847 všichni povolenými cíly. V 10 hodin 10 minut vystoupali do letové výšky. A najednou v zadní kabině propukl chaos. Když jsem se otočila, viděla jsem, jak uličkou běží dva chlapy. Jeden měl v ruce granát a v druhé ruce pistoli. Nemohla jsem tomu uvěřit. Říkala jsem si, pro boha, vždyť nás unášejí. Dva únosci mířili k pilotní kabině, u které seděl 38-letý major v záloze Kurt Carlson.
Slyšel jsem, jak někdo běží uličkou a když jsem vzhlédl, viděl jsem dva útočníky. Jeden z nich skočil do vzduchu a kopl letušku do hrudníku. Ten druhý ji popadl pod krkem a mrštil jí zády na dveře vedoucí do kokpitu. Srdce mi tlouklo jak o závod. Snažil jsem se rychle přijít na to, co dělat. Oni tam zatím poskakovali a pokřikovali. Američani, chcípnete, chcípnete! V pilotní kabině zatím došlo letovému inženýrovi Christianu Zimmermanovi, že se něco děje. Slyšel jsem dost velký hluk a zakrátko také bušení na dveře. Podíval jsem se ven kukátkem a uviděl jednu z letušek, kterou někdo držel pod krkem, a také únosce, který mával kolem sebe granátem a pistolí. Nemohl jsem tomu uvěřit. Řekl jsem kapitánovi, že nás chtějí unést, a on se mě zeptal to jako vážně a já odpověděl, ano, pane, rozhodně je to únos. I hned vyslali volání o pomoc, že jsme uneseni. Jakmile byla zpráva odeslaná, zeptal jsem se, jestli mám otevřít dveře, a John na to asi radši jo. Takže jsem otevřel. A když vtrhli do kabiny, rozpoutalo se peklo. Několikrát mě uhodili pažbou pistole do hlavy a do ramen. Prásk, prásk, prásk. To se jim líbilo. Pořád pokřikovali Algeira, Algeira. To bylo jediné, čemu jsme rozuměli. Únosci chtěli, aby letadlo letělo do Alžíru, hlavního města Alžírska. Na takový let ovšem neměli dostatek paliva. Situace se ještě vyostřila, když posádce došlo, že jim tenhle zásadní problém nedokážou vysvětlit. Vůbec nerozuměli anglicky, snažili jsme se jim to vysvětlit, ale oni jen opakovali Algeira, Algeira. Zkoušeli jsme slova jako ropa, ale tomu nerozuměli. Pak palivo, ale tomu taky nerozuměli. Byli čím dál podrážděnější, vůbec s námi nechtěli jednat. Let 847 dělili od katastrofy jen okamžiky. Nikdo nechtěl, aby v letadle s přetlakem vybuchl jeden z těch granátů. Jestli vytáhne pojistku, je po nás. Začínali jsme panikařit. Ti dva únosci byli úplní fanatici. Byli připraveni zemřít a nás přitom vzít sebou. Čtrnáctého června 1985 unesli libanonští teroristé ve vzdušném prostoru mezi Řeckem a Itálií let 847. Panikařící únosci, kteří nechápali upozornění posádky, že letadlo má málo paliva, vyhrožovali výbuchem. Najednou do kokpitu vstoupila letuška Uli Derricksonová. Kromě angličtiny uměla i německy, byla Němka. A zrovna při tomhle letu se to opravdu hodilo. Jeden z únosců totiž uměl německy, a tak se konečně mohli domlouvat. Zkusila na ně promluvit německy a použila přitom slovo benzín. Tomu konečně rozuměli. S Uli jako tlumočnicí si únosci vyžádali nový cíl. Bejrút v Libanonu. Letadlo bylo prozatím zachráněno, ale utrpení cestujících tím teprve začalo. Nouzové volání amerického letu mezitím zaznamenala vláda Spojených států. Zavolali mi z Bílého domu. Došlo k únosu letadla na Blízkém východě. Okamžitě se dostavte do krizového štábu. Pro tým krizového štábu se jednalo o starou písničku. Únosci nebyli na Blízkém východě žádnou výjimkou. Spíše než překvapení jsme byli frustrovaní a zklamaní, že mezinárodní bezpečnost opět zklamala.
Všichni ale doufali v pozitivní výsledek. Poslední únos se obešel bez krve prolití, jakmile únosci dostali požadovanou publicitu. V nejlepším případě jsme doufali ve smírné řešení, kdyby teroristé byli spokojeni s tím, že jim tisk věnoval dostatek pozornosti a nebudou muset přistoupit k drastickým prostředkům. Ale naděje na dobrý konec pro let 847 vzali rychle za své. V letadle neuběhla od počátku únosu ani hodina. Když únosci měli kontrolu nad letadlem, obrátili svou pozornost směrem k pasažérům. Odvedli nás násilím do první třídy a posadili nás do sedaček. Donutili nás dát ruce za hlavu a lokty ke kolenům. Jakmile se někdo posadil nebo dělal nějaký hluk, přišel únosce, udeřil ho pažbou do hlavy a zařval: ještě jednou a zabiju tě. Takhle s námi zacházeli. Běželo mi stále dokola hlavou. Bože, už nikdy neuvidím svoje děti. To bylo opravdu hrozné. Nikdo násilí únosců neunikl. Ani řecká superstar Demis Roussos. Táta se v jednu chvíli začal modlit a jeden z teroristů ho silně udeřil do hlavy. Začal krvácet. Ale nevěřím, že by si táta během únosu myslel, že si zaslouží nějaké zvláštní zacházení. Považoval se za obyčejného cestujícího, kterému se přihodila tahle hrůza. Požadovali, aby Uli Derexnová vybrala od všech pasažérů pasy. Bylo jasné, že hledají vhodné oběti. Židovští cestující byli naprosto vyděšení, ale Uli Derexnová se opět statečně vystavila riziku. Pokusila se z toho židovské cestující vynechat. Předstírala, že jim pasy bere, ale nevzala. Pár jich určitě schovala. Opravdu se snažila ukrýt ty pasažéry, o které jim šlo. Židovští pasažéři ale nebyli jediní, kdo si přišel ohrožen. Kurt Carlson, který byl v zálohách americké armády, nechal své doklady na původním sedadle. Potřeboval, aby Uli pomohla skrýt jeho totožnost. Našla v hromadě pasů někoho, kdo mi byl podobný, a rychle mu ho ukázala. A on to sežral. Kdyby na to přišel, myslím, že by ji nejspíš na místě popravil. Riskovala pro mě vlastní život. Kurt však nebyl jediný s vazbou na americkou armádu. Na palubě byl tým potápěčů amerického námořnictva. Mezi nimi byl i Ken Baum. Neměl jsem žádné jiné doklady, kromě vojenského průkazu a cestovních rozkazů. Okamžitě jsem věděl, že si mě vyberou. Ken a ostatní potápěči byli okamžitě izolováni. Vzal pistoli a zeptal se: seš Mariňák? A já mu řekl, že nejsem, že jsem od námořnictva. Tak to ještě jednou zopakoval, že jsem Mariňák, a já zase, že jsem od námořnictva. Podíval se na mě a řekl: my Mariňáky vraždíme. Doteď byli středem zájmu potápěči. Ale brzo přišla řada i na Kurta Carlsona, když únosci našli jeho zavazadlo. Jeden z únosců našel můj pas vepředu v kabině a mně došlo, že jsem asi v průšvihu. Přiběhl ke mně a zeptal se: CIA nebo FBI? V tu chvíli mě určitě chtěl zastřelit. Letuška řekla, ať jsem sticha, a něco mu rychle zadrmolila. Nějak se jí podařilo přesvědčit ho, že nejsem vládní agent. Carlson i Baum se vrátili na svá místa
ale další dva potápěče odvedli směrem k pilotní kabině. Hizballáh věřil, že Američané podporovali jejich nenáviděné nepřátele z Izraele a za to měli být potápěči potrestáni. Hodně se snažili utrhnout pravou opěrku mého sedadla. Asi potřebovali nějaký tupý nástroj. Nikdo se nerad kouká na to, jak někoho bijí. Ti potápěči nic neudělali, prostě jen byli v letadle, byli na cestě domů. Poledne, 2 hodiny po odletu z Aten, let 847 přistál v Bejrútu. 153 cestujících a členů posádky doufali, že tím jejich trápení skončí. Před týdnem unesli jordánské letadlo. Jakmile doletělo do Bejrútu, tak cestující propustili. Doufali jsme, že to s námi bude podobně. Brzo však bylo jasné, že únosci mají jiné plány. Vysílačkou si vyžádali zásoby paliva. Oni nemluvili, pořád jen řvali. Řvali do mikrofonu, pochopitelně v arabštině. Takže jsme nevěděli, o čem mluví. Ale pokaždé, když se jim něco znelíbilo, namířili na jednoho z nás. Zdálo se, že vedení letiště schválně zdržuje. Únosci začali znovu mučit potápěče, aby si vynutili spolupráci. Kopilot už to nemohl déle vydržet. Phil se už nedokázal dívat na to, jak někdo systematicky mlátí pasažéry nebo jim dokonce vyhrožuje smrtí. A tak udělal vysílačkou velmi emocionální prohlášení. Mučí nám tu pasažéry a vyhrožují jejich zabitím. Okamžitě nám dodejte palivo, hned. Palivo konečně dorazilo. K letadlu přijeli cisterny, které ho naplnili. Po splnění požadavků se únosci rozhodli propustit nějaké rukojmí, především ženy a děti. 19 žen a dětí smělo vystoupit. Pro zbylých 126 pasažérů hrůzy zdaleka nekončily. Sotva hodinu po přistání v Bejrútu se letadlo opět vzneslo směrem k původnímu cíli únosců, k Alžíru. Došlo nám, že dokud se chtějí někam dostat a my s nimi spolupracujeme, tak nikoho nezastřelí. Pořád jsme přemítali, jak jim to překazit, aniž by někdo přišel k úhoně. O to šlo. Mezitím se mezi americkou veřejností rozšířily zprávy o únosu. Muslimští partizáni terorizují cestující v oblasti Středozemí. Pomocí hanebné taktiky zajmutí rukojmích. Po slédnutí televizního zpravodajství se začala Shari Steedmová obávat, že by na palubě mohl být i její mladší bratr Robert, který byl potápěčem u námořnictva. Měla jsem pocit, že to byl právě ten let, kterým měl Robert letět domů. Takže na televizi jsme koukali v podstatě nepřetržitě. Shariny obavy se ukázaly být opodstatněné, protože 23-letý Robert Steedm byl jedním z mučených potápěčů. Měl roztrženou košili a hlavu celou skrvavenou, výrazně kulhal. Vypadalo to, že mu každý krok působí nesmírnou bolest. Robert Steedm ustál nejhorší zuření únosců, ale násilí zdaleka nekončilo. V 15:30 místního času letadlo přistálo v Alžíru. Od počátku únosu uplynulo už 6 hodin. Únosci znovu vyžadovali palivo. Jejich tajný plán byl udržet letadlo ve vzduchu, ale alžírské letiště také zdržovalo a letadlo bylo načas ponecháno na žhnoucím slunci. Bylo cítit výpary z motoru. A po chvíli i pach moči a potu ostatních pasažérů. Nemohli jste se hýbat. A když jste se pohnuli, dostali jste ránu. Při dalším zdržování si únosci vybrali novou oběť. Ucítil jsem poklepání na rameno.
Chtěli, abych se postavil. A pak mi dali pistoli k hlavě. Odvedli mě uličkou a rychle mi svázali ruce za zády, dali mi pásku na oči a strčili mě do kokpitu. Nejdřív jsem se bál bolesti, vlastně jsem se modlil, abych to vydržel. Chtěli mě mlátit tak dlouho, dokud nedostanou palivo. Věděl jsem, že tam někoho intenzivně bijí, ale on se nevzdával. Byl statečný. Na velitele alžírského letiště takové výhrušky nepůsobily. A tak se únosci rozhodli pro vydání ultimáta. Jeden z únosců mě zvednul a odvedl mě ke dveřím. Vzpomínám si na vanutí vzduchu a na prudké světlo, které jsem viděl i přes pásku na očích. Hodil mě na podlahu a vyhlásil ultimátum. Za 10 minut ten Američan chcípne. Tento dokument zobrazuje násilné činy, které mohou v některých divácích vyvolat pocity stresu. Píše se 14. června 1985. Let 847 byl unesen a přesměrován přes Bejrút do Alžíru. Avšak alžírské letiště odmítá únoscům vydat požadované palivo. Ti vyhrožují zabitím pasažéra Kurta Carlsona. Za minutu Američan zemře. Jeho život visí na vlásku. Bolelo mě celé tělo. A pak mi strčili zbraň k hlavě pod pravé ucho. Viděl jsem otevřené dveře, jakými prosvítá světlo. Modlil jsem se, abych se vrátil k rodině. A pak mi před očima proběhl celý život. A v tu chvíli pilot zakřičel, už sem jede cisterna, cisterna už je na runway. Alžířané povolili jako první. Když se nákladák s palivem ukázal, byl únosce neskutečně blízko tomu, aby stiskl spoušť. Hrozně se mi ulevilo. Ale situace rychle vygradovala do absurdity. Muž z cisterny trval na tom, že letadlo natankuje pouze, pokud dostane zaplaceno. Letuška Uli Derecksonová se znovu přihlásila o slovo. Uli se do toho zamíchala a řekla, že jí to můžou napsat na kreditku. Nějak si dohodli předání kreditky, kterou vyhodili z okna, ten na zemi ji sebral a to palivo nakonec Uli naúčtovali. V přepočtu na dnešní peníze to bylo více než 9 000 eur. S plnou nádrží nyní únosci po 9 hodinách konečně odhalili, proč vlastně let 847 unesli. Chtěli vyměnit cestující za propuštění 700 šíitských vězňů, které držela izraelská armáda. Nyní bylo jasné, že se američtí rukojmí stali jen vyjednavačskou pákou v rámci libanonské války. Naděje, že se vše rychle vyřeší, zmizela, jako pára nad hrncem. Jakmile jsme pochopili jejich požadavky na propuštění vězňů, uvědomili jsme si, že to bude o hodně složitější. Bylo naprosto jasné, že jde o zcela nový typ problému. Souhlasit s požadavky však bylo naprosto vyloučené. Protože prezident Ronald Reagan se proti terorismu vyhranil. Prezidentův rozkaz byl za žádnou cenu neustupovat teroristům. Jak vůbec můžete teroristům ustoupit, abyste neohrozili všechny jejich oběti? Kam až zejdou, když zjistí, že jejich taktiky fungují? Američané doufají v možnost útoku na letadlo, ale únosci na ně byli příliš rychlí. Do hodiny od přistání v Alžíru byli opět ve vzduchu a mířili zpět do Bejrútu. Pohyb letadla kolem Středozemního moře byl pro nás velmi frustrující. Poprvé jsem pracoval na únosu, kdy letadlo nezůstalo na zemi ani tak dlouho, abychom zorganizovali záchrannou akci. Ve 2 ráno následujícího dne, 16 hodin po únosu,
se let 847 připravoval na druhé přistání v Bejrútu. Letiště se znovu pokusilo odepřít únoscům přístup zabarikádováním runwaye. Posádka během přistávání vysílala rádiem zoufalé prosby. Bejrúte, Bejrúte, naše situace je zoufalá. Únosci jsou naprosto odhodlaní přistát v Bejrútu. Pane, já vás prosím, nechte nás přistát dřív, než havarujeme. Letištní kontrola přistání na poslední chvíli povolila. Ale únosci byli rozhodnutí ukázat, kdo je v téhle situaci pánem. Potápěč Robert Steatham, který byl už mučením teroristů vážně zraněn, byl znovu vybrán. Otevřeli dveře a my si říkali, proč to asi dělají. Těmi dveřmi nemohl nikdo vystoupit. Slyšeli jsme, že motory pořád běží. A pak jsem uslyšel, ten hlas jsem poznal okamžitě. Slyšel jsem křik a dva výstřely. To byl Bob. Právě zastřelili Boba. Bylo k neuvěření, že opravdu někoho zastřelili. Sice tím pořád vyhrožovali, ale až doposud nikoho nezabili. Cítil jsem sklíčenost a byl to pocit jako čirá nenávist. Nebyli jsme jen kolegové, byli jsme spíš jako bratři. Byli jsme skoro jako rodina. Byli jsme si hodně blízcí. A nejhorší na tom bylo, že jsme na to nemohli nějak reagovat. Protože kdybych něco udělal, ohrozil bych nejen svůj život, ale také životy ostatních. Později se fotografie těla objevily v amerických zprávách. Sledovali jsme to. Bylo to hrozné. Vláda sice nevěděla, kdo to je, ale my poznali tu Robovu košili. Takže my jsme to věděli. Jakmile se tyto zprávy dostaly do Bílého domu, nálada poklesla. Když jsem poprvé zaslechl, že zastřelili rukojmí, cítil jsem odpor a vztek. Prezident byl velmi rozčilený, když se o tom doslechl. Viděl jsem vztek vepsaný v jeho tváři. Zatnul pěsti, uklidnil se a řekl, budeme pokračovat s tím, co je třeba udělat, a s těmi lidmi budeme zacházet tak, jak si zaslouží. Ale v Bejrútu se situace vymykala Američanům z rukou. U ocasu letadla byl slyšet nějaký hluk. A najednou do letadla vtrhli ozbrojení muži. Milice, sympatizující s únosci, vtrhla na letišní runway a nyní se chystali rozdělit rukojmí. Slyšel jsem, jak někdo za mnou řekl ty. A pak mě popadli a někam odtáhli. Milicionáři odvedli malou skupinu mužů pryč z letadla. Mezi nimi byl potápěč Ben Baun, Kurt Carlson, major v záloze a řecká superstar Demis Roussos. Táta věřil, že je to vážně jeho konec, že ho zabijí. Naložili nás do nějakého nákladňáku. Celou dobu na nás mířili a přitom nám řekli, že jedeme na americkou ambasádu. A my přitom věděli, že je to lež. Poté, co letadlo znovu vzletlo do noci, nákladňák odjel kamsi do Bejrútu. Z letu 847 se právě vyklubala dvojitá krize. 7:50 ráno, necelých 23 hodin od začátku únosu,
Letadlo podruhé přistálo v Alžíru. Tentokrát byli únosci i milice připraveni za palivo vyměnit méně důležité rukojmí. Většina cestujících byla propuštěna, včetně všech žen a dětí. Byl to obrovský pocit úlevy. Od té doby jsem nikdy nic podobného nezažila. Na palubě zbývalo 31 zdravých mužů, ale jejich osud byl stále na vážkách. Únosci nyní vyžadovali let do nové oblasti, do Iránu. Fanatická vláda Iránu byla zastáncem Hizballáhu. Na Spojené státy nahlížela jako na své největší nepřátele. Zlouže pod okap, jak se říká. Kdo mohl vědět, co by se tam stalo? Aby letadlo zabránil vletu do Iránu, rozhodl se letový inženýr Zimmermann pro troufalý plán. Musel přinutit únosce, aby si mysleli, že letadlo havaruje. Chtěl jsem je znervóznit. V kokpitu je vždycky spousta kmitajících ukazatelů. Tak jsem začal upozorňovat na cokoliv, co by se mohlo ukázat jako problém. Chtěl jsem v nich vyvolat pocit, že tam určitě nedoletíme. Tak jsem začal mluvit o tom, jak přežít ve vodě, kdybychom museli vyskočit z letadla, a že bude třeba repelent na žraloky, aby nás nesežrali ve člunu. Vypadali, že tomu docela věří a dávali pozor. Byli úplně potichu a hodně se rozjásali, když uviděli pobřeží Libanonu. Nervózní únosci souhlasili s provedením nouzového přistání v Bejrútu. Zatímco klesali na letiště, Zimmermann začal pracovat na druhé části svého plánu. Potřeboval jsem zajistit, že už znovu nevzlétneme. Letadlo mělo nouzovou výpust paliva. Jakmile motor přestal pracovat, rozsvítila se spousta kontrolek a poplašních sirén. Udělal jsem z toho velký teatr a podívejte, motor 2 nepracuje. Byli jak na trní. Mohli akorát koukat na kontrolky na předním panelu a nevím, co jim v tu chvíli běželo hlavou, ale pochopili, že jeden z motorů selhal. Letadlo dosedlo na zem ve 3:45. Pro 31 rukojmích na palubě se zdálo, že se její zajetí blíží ke konci. S vírou, že je jejich letadlo odepsané, přikázali únosci dojet stranou letiště. Americká vláda konečně vycítila příležitost k zásahu a mariňáci v oblasti byli mobilizováni k úderu na letiště. Ale po soumraku vytáhli únosci své trumfy. Odtáhl jsem oponu a pasažéři byli pryč. Někam je museli tajně odvést. Únosci propašovali zbytek rukojmích pryč z letadla přímo do válkou zmítaného Bejrútu. Pro americkou vládu to byla katastrofa. Bejrút byl bludiště úkrytů a skladišť, kde bychom ty rukojmí už nikdy nenašli. A tahle krize mohla pokračovat do nekonečna. Bylo to opravdu děsivé místo. Obecně se mělo za to, že cestující odvedli na místo, kde si nikdo nemůže být jistý, co se s nimi stane. Byli jsme úplně bezradní. Rukojmí byly mimo dosah zachránců. V nějakém bejrutském sklepení si procházeli peklem. Jeden z nich mi přiložil nůž na krk a přitlačil mě ke zdi. A řekl, já tě zabiju. Zabiju tě. Budeš umírat hodně pomalu.
A ten zabije jeho a on jeho a ten tamtoho. V červnu 1985 byl nad Středozemním mořem unesen let 847. Po dvoudenním křižování nad mořem skončilo letadlo v Bejrutu. Rukojmí byli rozděleni do několika skupin a ukryti ve sklepě ve městě, což učinilo záchranu prakticky nemožnou. Každý z nás měl přiděleného strážce a ti nás vždycky přitlačili s noži ke zdi a ptali se nás na různé věci, jako k jaké jednotce patříme, kdo je naše rodina, kde žijí a podobně. Ale jeden z rukojmích se dočkal zvláštního zacházení. Demis Roussos. Věděli, kdo Roussos je. Asi byl v té oblasti slavný. Chtěli po něm, aby jim zaspíval, ale on to odmítl. Řekl, že na to není vhodná doba ani místo. Byl silný a byl nám všem oporou. Raději by s námi zůstal v cele, kdyby mu to dovolili. Měli ho rádi. Vypadal, že se mu ulevilo, že ho drží zrovna oni. Snažil se nás přesvědčit, že to celé dobře dopadne. Roussos se uměl trochu domluvit arabsky a tak zjistil důležitý fakt. Hizballáh je předal libanonské milici, která byla připravena vyjednávat. 18. června po čtyřech dnech zajetí byl Demis Roussos propuštěn. Řecká vláda se dohodla na propuštění libanonského teroristy, kterého drželi výměnou za propuštění řeckých občanů. Táta se cítil provinile, že ho propustili. Když si s někým projdete tak hrůzným zážitkem, tak vás to propojí. Víte, jak to myslím? Americká vláda byla pod tlakem, aby také vyjednala výměnný obchod. Izrael veřejně slíbil propuštění libanonských vězňů, pokud o to Američané požádají. To bylo ale pro supervelmoc nepřijatelné. Spojené státy se nechtěly požadavkům teroristů podvolit. Nikdo nechce vypadat jako slaboch. Na Blízkém východě je vaše pověst zvlášť důležitá. A nechtěli jsme vypadat slabě, chtěli jsme, aby teroristé pochopili, že kdykoliv můžeme zasáhnout silou, bude-li to třeba. Ale zatímco americká vláda trvala na principech, pro rukojmí se výrazně zhoršovaly podmínky. Byla to občanská válka, bojovalo se v ulicích a všude kolem nás. Slyšeli jsme raketomety a střelbu z kulometů. Nikdy jsme nevěděli, jestli nás to také nezasáhne. Všem nám nejspíš přišlo, že další den může být náš poslední. Ale i tak byla nějaká naděje. Ve Washingtonu se Howard Tischer chystal na nejdůležitější telefonát své kariéry. Srdce jsem měl až v krku. Pamatuju si, že jsem si promnul ruce a odkašlal si, protože tohle byla ošemetná situace. Zavolal starému známému, který byl poradcem izraelské vlády. Naštěstí to zvedla manželka mého známého. Vzpomněla si na mě a telefon mu předala. Tischer navázal s izraelskou vládou tajný kontakt mimo jakékoliv záznamy. Hned řekl, no chtěli jsme nějaké veřejné prohlášení. A já na to žádná veřejná prohlášení nebudou a popravdě ani my spolu teď oficiálně nemluvíme. Nikdo nesměl vědět, že Spojené státy požádali Izrael o propuštění vězňů. Kdyby se jakýkoliv náznak této komunikace dostal na veřejnost, byl by obchod zrušen a životy rukojmích by byly v nebezpečí. Jasně jsem jim dal najevo, že veřejně nic neřekneme. A jestli řeknete, že jsme vás o to žádali, tak to popřeme. Byla to hazardní operace, ale rukojmím docházel čas. Během 24 hodin se Tischerovi ozval jeho známý zpátky. Řekl mi, že ten tajný obchod schválili a vězně propustí.
a že doufají, že to dobře dopadne. 24. června bylo 31 libanonských vězňů propuštěno. Byl to vzkaz Libanoncům, kteří drželi zbytek rukojmích. Jak ale odpoví? Června, dva týdny po zajetí rukojmích. Strážci přišli celý rozjaření. To nevěstilo nic dobrého. Někam nás vedli, ale my nevěděli kam. Nevěděli jsme, jestli jdeme na popravu, nebo nás propouští. Ve skutečnosti to byl začátek konce. Tajný obchod vyšel a rukojmí byli na cestě ke svobodě. Zavolal jsem tátovi, abych mu řekl, že jsem v pořádku. A on mi řekl, jen vydrž, synku, vydrž. Během 48 hodin byli všichni zbylí rukojmí převezeni přes hranice do Damašku, kde už na ně čekalo letadlo. V tu chvíli jsem cítil naprostou euforii, cítil jsem radost ze života, neskutečnou. Jedna z nejšťastnějších chvil mého života byla, když jsem nasedal na to letadlo. Když jsme dostali zprávu, že všichni Američané jsou v bezpečí, tak jsem si pořádně oddychl. Nalil jsem si pořádného panáka skotské, ale pravá oslava byla, že jsem se mohl konečně pořádně vyspat. Protože to se mi poslední dobou moc nedařilo. Americké rukojmí doma přivítali jako hrdiny. Během následujících měsíců Izrael propustil všech 700 libanonských vězňů. Oficiálně mezi tím nebyla žádná spojitost. Byly Spojené státy přinuceny vyjednávat? S nikým jsme nevyjednávali, jen jsme ukázali, že máme vliv i bez nutnosti uchýlit se k násilí. To posílilo naši věrohodnost na Blízkém východě. Politické neshody pokračovaly a svět se dál točil a zapomněl. Ale pro rukojmí z letu 847 se život navždy změnil. Pořád to tam je, vždycky bylo. Jakoby se můj život rozdělil na život před únosem a po něm. Kdysi jsem byl tvrdý spáč, ale teď spím těžko. Každou noc se budím ve 3 hodiny a nemůžu usnout. Prostě se s tím musím vypořádat. Když vidíte, jak někoho mučí jen, aby mu způsobili utrpení, zabili ho jen tak, jen aby dokázali, že je mají brát vážně. Díky tomu jsem si uvědomil, že na světě existuje skutečné zlo. Tohle s vámi zamávám. Když to vidíte, tak se s tím musíte naučit žít. Ale kousek vás s tím zemře. Nikdy jsem si nemyslela, že by se nás mohl takový druh terorismu dotknout. Musíme si uvědomit, že terorismus je skutečný. Je skutečný a my jsme s ním ve válce.